Takže čau lidi, vítám vás u dalšího, chtěl jsem říct holu, ale je to video, na holi jsem moc chudej. A dneska se podíváme na můj nový tým, je jako, je fakt jako dobrota, akorát mi to s ním včera ve Food Champions nešlo. A potom, až se podíváme na ten tým, tak si zahrajeme nějaký zápasy ve Food Champions. Ať mám content, haha. A jdem se na ně podívat teda. To je on. Co k tomu říct? Zakaria je borec, extrémní borec. Koller je pomalej. Upamecano je borec. Mukiele je borec. Gorecka, kamo. Miluju Gorecku. To je tak skvělá karta. Jinak nevím, Kastil schytá hovno celkem. A Ljungberg jako asi ujde. Myslím, že ujde, jo, je celkem dobrý. Na lavičce Depay, tady ten novej Gosens. Vzal jsem tu defenzivní variantu, když tak bychom ho někdy mohli hrát na tom na CDMku. A udělal jsem i Boatenga, Kurantenga, který vypadal, že má jako fakt jako... Se na to koukněte, to jsou statý, to je týmy. Nevím, co k tomu ještě víc říct. Asi si jdem rovnou zahrát teda. Bruh. Chytej. Zatím můj rekord ve Food Champions je hrozně jako slabý. Vůbec mi to nešlo, protože jsem prostě špatný ve FIFA. Mám jednu výhru a 4 prohry. A tohle... Oh no. To není dobrý. Tyve, mi tady točkuje, no to je prostě v prdeli, já jsem prostě tak špatný, ale tak špatný. Včera večer jsem hrál a už jsem to rage quitnul, protože už jsem to jako nervama nedával, jako co se tady jako na té hře děje. A vidím, že v tom dneska pokračujem. Jo, Koller se nechá přehlavičku a jděte do... Antonio. Jasně, že jo, jeho střely skončí vždycky v bráně, tady chytá, vole, nějaký zase Dominik Hašek, tyhle. Yes. Jsem hrozně salty, tyhle. Třeba divím se, že jsi to chytil, fakt se divím, Kastilci, vole. Tyhle, chytil jsi střelu, co šla přímo na tebe. To jako, můžu být fakt rád, hele. Tyhle, Kunde. Ljungberg. Není možný. Hero gol. Na to, že jsem to chtěl rage quitnout, tak před dvouma minutama a dali jsme gol, tak je to něco šíleného. A toho Castillo se bych fakt měl vyměnit, protože už mi totál sejří. Jako, zkusil jsem to, zkusil. Gabriel, Jesus. OK. To je ono, baby. Ty vole, do noh. Tady. Kamo, já jsem to tak zazdil. Pojď, Veron, bojuj. Ty vole, Ljungberg na to bude jenom čumět. Všichni na to jenom čumte na ten míč. Bože, to je, ty vole. To je pain tohle, no konečně. Very, very good. Golazo. Oh my god. Wow. Tyhle, Castillo, neskutečný. Lepší zákroku už od tebe asi neuvidím. Třeba nikdy. Není offside? Není. Tak to bude zajímavé teď. Ty vole, chytil střelu, která šla na něj. Já fakt nevím, proč ho tam ještě mám. Já ho tak nesnáším. A mě každý chytá úplně tušku, tak já nevím. Neskutečný kombíčka z ABčka. Ne! Mohamed! Ne! Castiels, překvapil jsi. Mě osobně si překvapil.
Hele, kluci, jako hezký, že se tam srazíte, jo, ale můžete někdo, kdokoliv. Co se kurva děje? Co se tady děje? Já tomu nerozumím. Stupid! Ty ve Castillo schytá. A proč nehráme my dobře teďko? Neskutečný Gorecka. A na koho to mělo být? Jenom jestli se můžu zeptat. Ty vole, to jsou přihrávky. Co se tady... Co se děje? Proč? Co pískáš, vole? Musím říct, tahle hra se vám fakt povedla EA. To je tak dobrá hra, ty vole. Ale jako Castillo asi se mu křivdil. Už někdy, vole, předběhni někoho, prosím, někoho někdy předběhni. Ty vole, fu. Ty vole. Jak tě mohl takhle vůd? Já se nebudu ptát. Oj. Oj, lac. Sajk! Oj, lac. Oh. Ty vole, ti to musí takhle odskočit až úplně někam do řiti. No čum na něj víc, vole! Čum na něj víc! Salah to rozhodne. Teď. No já, blokovaný simulátor, vole. Pojď. Já tomu nevěřím. Ale já ještě dostanu 3 góly teďko, takže... Kam to je, to jsou odrazy. Ve, co děláš, Gorecko? Ty mě nemusíš tam dřepovat, nebo co děláš? Jako musím říct... Z mý strany celkem tryhard, ale já jsem fakt špatný a fakt mi to nejde v těch food champs. Tyve, Kunde! Pojď, ser na to, Kunde! No, Gorecku to nezajímalo ten míč. Gorecku už zajímá zase jenom pumpování bicáku, tyve. Domů. Shoot that shit! Blokovací simulátor. Neskutečně, Michal Ginter. Co děláš? Ale my jsme to vyhráli, nevadí, co děláš. Mně je to vlastně jedno, my jsme vyhráli, pane bože. Druhý zápas, co je proti nám? Mbappé! Kimpembe! Please, FIFA, I want to win. To prdele. Co pa, proč pa to pauzuješ? Ty vole, Antonio! Rage quit? A? Já mám času dost, chlape. Nekecám, už pojď hrát, prosím. Prosím, už pojď hrát. Teďko jsem to stopnul já, protože potřebuji něco upravit, protože jsem fucking Wenger. Čím víc golů dáme, tím víc bodů máme. Oh. We play! Co jsem to udělal? A úplně zbytečně. OK. A už to vidím, teď to budou jenom nákopy na Mbappého. Tyve, to jsem posílal. Hezky Castillos. On to jsem tě chtěl vyměnit, chlape. Kde je míč, prosím? Kde? Jo, Plešoun ho má. Ne, Plešouna ne. Plešouna ne, my se bojíme. Jak tam může být tak volnej? Prosím, jako... Upamecano, trošku si jako promysli, co děláš. Blokovací simulátor again. Co? Tak seš dement? Prostě ze zadu, ty vole, očima nebo čím. Pojď. Není možný, yes. Yes. Upa, Upamecano. A běžíme. Let's do this. Ty vole, chytil to Lafon. Ty vole, salah. Teď to bylo jasný úplně, kudy jde. To bylo úplně jasný, vole, kudy jde. Úplně. Nebudu se tady k tomu nějak... Kimpembe. Ty vole, co? A to není roh? Co já tu hru... Já ji nerozumím. To je jak ženská, vole, já se to snažím pochopit. A ono to prostě...
Prostě nevíš, netušíš, neznáš. Udělám blbost? Udělám blbost, nedám gól, vole, Lafont. Tam hodil rukavici, nebo tyhle, fakt mě to sere ta. Co pak děláš, vole, když držovat už? Už máš jako čas, 47. minuta, už bys mohl. Pojď. Sla? Hej, co? Co to je? Co to je? To je tak špatné kunku, vole. Přehlavičko, ale koho? Kolera nebo někoho takovýho? No to je prostě... Příští video bude z peska a je to... To je takové... Ale taková... těsně vedle, škoda Salah. Jako kámo, to už asi neotočím. I když jako měl jsem šance, ale ten gol má mě zase vychytává, no. A tady ten bude mít jakoukoliv sračku, tak z toho dá gol, vole. Jdeš držovat? Hej, fakt že jo. Co ty seš zajeli to, vole? Hej, co ty, vole? Proč já to hraju? Ne, já to nemám zapotřebí, zakopni to. Zakopni to, vole, jdu pryč. On to ani nezakopne. Ty seš To je šílený, ty vole. No, hele, dobrý. On to zakopl. Já si jdu dát hodně velkou pauzu od FIFA, možná tuhle víkendovku ani neodehraju. To vidíte sami, to je takovej shit, ty vole, ta hra. No jo, co se dá dělat? Tak třeba příště. A příště bych viděl video z peska, protože tohle hrát nebudu. To fakt hrát nebudu. Tak zatím, peace!